Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu na měsíc červen. Tady, v Siderickém kompasu, bych chtěl popřát těm býkům a těm blížencům, kteří v červnu slaví narozeniny. A pokud by to někomu připadalo divné, tak nezapomeňte, že Siderický kompas je podle siderické astrologie, tedy ne podle té klasické. Znamení jsou tady dělena časově jinak. A součástí tohoto videa je i seznam znamení s daty, takže se můžete lehce zorientovat, nebo popisku videa je odkaz na kalkulátor siderického inekválního zvěrokruhu, kam můžete zadat své údaje a můžete si zjistit, jaké znamení jste. Stejně jako vždy, i teď budu tahat kartičku z Andělů hvězdného Avalonu. Tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste někdo chtěl, odkaz je taktéž v popisku videa. A vytáhnu tady jednu kartu, která je společná pro všechna znamení tento měsíc, tedy jaké téma nám vlastně dají. No a pak se uvidí, co k tomu ještě poví karty v jednotlivých čteních. Tak. Tahle mi zůstala v ruce. Okavěl. Takže okavěl. Můžete se na něj podívat. Já se tady na něj naladím. Správné načasování iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jenom uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se zodpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já, tvá nová vibrace. No, já mám okavěla hodně spojeného s ego aspekty, které vlastně rozpouštíme. Protože tady máme tu informaci, bojíš se uškodit a své zdánlivé velikosti. A je to jako kdybychom jednou částí své osobnosti na něčem pili, co nám vlastně nepatří nebo co není pro nás tak důležité. Kupříkladu značka, na které lpíme. A nebo zlozvyk, na kterém lpíme. A my jsme přesvědčeni, že ten zlozvyk, ta značka, cokoliv jiného, je součástí nás. A okavěl vlastně ukazuje na to, že v tom červnu s tím budeme mít co dočinění, budeme s tím nějakým způsobem konfrontováni a to povětšinou někým zvnějšku, kdo se pokusí strhnout z nás tu masku. A když budeme mít ve vědomí, že nám to ve skutečnosti nepatří, tak dobrý, nebude nás to tolik bolet, jako když to budeme mermomocí obhajovat. Tak a uvidíme v těch jednotlivých výkladech, jestli tam něco vyvstane k tomuhle tématu. Jo, jestli tam něco vyplyne z těch karet.
Teď mi chodí, jestli bych k tomu neměl vytáhnout vždycky pro každé to znamení jednu kartu ze symbolonu. Uvidím ještě, jak mi to přijde, neslibuju. A jinak použiju k výkladu tarot pana Rohlíčka. No, chodí mi, pokud by někdo z vás potřeboval zkonzultovat své věci se mnou, nezapomínejte, že je tu k dispozici stále RP pohotovost. Stačí si objednat na mých webových stránkách, zarezervovat si termín a pohotovost probíhá úterý, středy a čtvrtky. Jinak k dispozici jsou samozřejmě videovýklady a teda na mých webových stránkách. No, já myslím, že takhle to můžu nechat a můžu jít vykládat, co říkáte. Tak jdeme na to. Pane, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já se tady budu chvilinku míchat karty a podíváme se na to, co vám vinčují pro měsíc červen. Skoro by se podle těch karet chtělo říct, nepodnikej, když nemáš peníze, to ti víc peněz nepřinese, spíš peníze ztratíš. Je tady hodně cítit přeceňování svých sil a je tu až velká sebedůvěra v určitých záležitostech a to může vytvářet určitý klamný dojem, něco ve smyslu, já jsem spokojený, jsem spokojený, mi chodí říct. Pak je tady ještě jedna věc, že se tady musí najít trošičku rovnováha mezi vztahem a prací. A pak by tady bylo fajn i udělat rovnováhu mezi svými aktivitami a pracovními aktivitami. Tedy karty hovoří, že čas ještě neuzrál pro ty, kteří se rozhodují, že by začali podnikat, ku příkladu. Pro ty, kteří podnikají, je to spíš o vyvážení těch dvou sil, soukromého života a pracovního života. V obou případech je tady přeceňování svých vlastních sil a spokojenost, která tady je, je jenom takovou vějičkou. Pojďme se ale podívat, co řekne symbolon. Karty vyjevily v celku jasně. No jo, týká se nám to tady financí hodně. Máme tady hojnosti, tak se pojďme na něj podívat, co nám řekne. Hluboko ve svém vnitru trpíš vážným nedostatkem důvěry, což je zajímavé, když tady si věříme, že? Ztratil jsi svůj optimismus a už nedůvěřuješ svému úsudku. Máš pocit odloučení od kosmického rohu hojnosti. Je to jakoby se hvězdné nebe uzavřelo a k tobě dolů nechtěla padnout ani jediná hvězdička. Tvoje ego už nedbá na všudy přítomný a vždy přítomný hlas vnitřního léčitele. Most k víře byl zničen. Jedním z následků tohoto procesu by mohla být megalomanie a velikářství. Mně tady přijde jako, že to slunce síla. Jediné, co potřebuješ na tomto úseku své cesty, je důvěra, že jsi příjemce a že tě provází všechno dobré zhora, z nebe. Nebesa jsou tvým nejlepším lékem a terapeutem. Jeho pomocí se obohatí tvé zkušenosti a rozšíří si své dosavadní hranice.
A jako výsledek cesty tady je, že vynaložené úsilí se vždy vyplácí. Fortuninor hojnosti na tebe opět sype svůj obsah. Obsah tvého nitra se také vrací k tobě. Můžeš prožívat znovu to, co nazýváme štěstím. Pozorně hlídáš zachování hranic, aby tvoje ego nemohlo překročit hranice velikářství. No, mně to přijde docela dost jako přesné, co se týká těchto karet, protože tak, jak jsem říkal na začátku, je tady přeceňování nějakých svých možností, svých sil, svých finančních možností. Jo, může to být snaha rozjet něco, co je nad mé síly fyzické, finanční i mentální, jakože nemusím mít obsažený všechny zkušenosti uvnitř sebe. Takže ten roh hojnosti je tu jako takový pomocník, já se potřebuji spojovat s tím, co mě přesahuje a necítit se vlastně v pozici, že nic nemám. Jo, mám všechno k dispozici, co potřebuji. Ten proces je ale spojený s tou kartou tak, jak jsem ji četl. Nedá se to obejít. Jo? Nemůžete skočit hned do toho výsledku. Takže se nechte vést tím okavělem, aby vám ukázal, kde přesně se to děje. No a já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.